Hlavní trenér Matěj Klucho po čtvrté místě na mistrovství světa. Matěj, vím, že je to teď náročné těsně po zápase, ale kde vnímáš ty největší důvody té dnešní porážky? Když to vezmu od konce, tak určitě v tom posledním kroku, ať už to bylo v základní části, v prodloužení anebo v nájezdech, a bohužel výsledkově se nám nepovedla druhá třetina, která překlopila vlastně ten vývoj toho skóre na stranu Finů. Jak bys hodnotil celkový výkon po včerejší porážce? To bylo v rámci týmu těžké, řešili jste hodně věcí, tak aby dnes tým byl nastaven, takže kdyby si zhodnotil florbalový výkon týmu? Tady je potřeba klukům určitě smeknout, protože po tom včerejšku, který byl náročný, a i ty následující hodiny po tom včerejšku byly náročné, tak dneska mi přišlo, že jsme hráli možná lehce s lehčí hlavou, že si někteří hráči třeba nepřipouštili, že musí být v takové křeči. Hráli lepší florbal, lépe nám šly ruce i nohy. Takže za tento progres ze soboty na neděli z našeho pohledu určitě hráči zaslouží uznání.